vymezené slovo je napsané slovo a řešit tady něco to fakt nebude ono. Slovem doslovno je řečeno to slovo vysloveno, napodobeno slovo se slovem spojeno. O gramatiko a ještě víc má liriko, buď sticha zlá vino a zlá kritiko na moje triko. Na něm je druh studio, na zádech moje jméno, kež z příjmení utrženo. Hned bylo z toho slovo papíre a tuško, jdeme do toho, k tomu instro, no to jo. Slova jsou se vším všude všade využívány, podle mě by slova měly být uctívány. Slova problémy řeší a taky je tvoří, občas taky slova všechno dobro pořeší. Když se lidi zblíží, pak na slovech záleží, škoda těch knih, co leží na zemi bez úcty a že je jich tucty. Knihy a v nich slova nic špatného neudělali, jen dobro nadrobili bez paranoji. A kde se ocitli, kde skončili, takovouhle smůlu si slova nezasloužili, nezasloužili. Písmena, abeceda, tvoří slova, tahle sloka nová je má nahrávaná. Pomocí slova končí paradigma. Pamatuju, jak zrodilo se slovo, dvě slova, druh studio. Kde jsem, tu jsem, jdu s kešem, knihu nesem, zdravím lidi. To je tak těžký být konečně šťastný, život mi dal překážky, ale jsou tak jasný. Víš, co je horší, když tě urazí a jak s tebou zachází. Mám pocit, že bych měl poprosit, sám víš, jak je těžký tam dojít. Nevěřím náhodě, na to sám sobě blbě. Možná dělám chyby, ale názor skrz názory, možná jenom kdyby. Sám nevím, čím procházím, stěží vím, odkud pocházím, jak sám odplácím. Chci být lepší člověk a dobře se mít, ale nikdy nahoru nemůžu sám jít. Sám čekám, bez slov bych tě tímhle příběhem nepropích, píšeme do knih text k textům, slova ke slovu a písmena k písmenům, k písmenům. Písmena a abeceda tvoří slova, tahle sloka nová je má nahrávaná. Pomocí slova končí paradigma.